Nyní můžeme přistoupit k řádnému jednání. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Prvním orgánem pracovní komise navrhuji, aby jako člen návrhové komise pracoval pan Urbán Vladimír a pan Tomáš Jikeš. Ano, další prosím. Nemáte. Takže já navrhnu jako třetího do komise návrhu pana Hudka Františka. To je proto, aby návrhová komise pracovala ve složení pan Urbán, pan Jikeš a pan Hudek. Kdo je pro? Všichni, takže 12. Děkuji. Kdo je proti, zdržel se nikdo? Musím. Takže ověřovatele zápisu. Jako ověřovatele zápisu já navrhuji paní doktorku Růžovou a paní Anna Kvartíku. Další návrhy? Doplňuje Ilona Tačku. Ilona Tačku, no. Dám hlasovat, kdo je pro to, aby ověřovatel zápisu se stali paní doktorka Růžová, paní Anna Kvartíková a paní Ilona Tačková. Kdo to? 12. Zdržel se. Takže už to tady návrhová komise, co nebudu, kterou se pan Hrbanek, pan Jikeš a pan Sůňuš. Ano. Zdělu naši úplně, když se tady nemění, když jsme se měli, tak se to potom podepíše, když se změní, jsme se měli to za větší uznání. Připomínky k zápisu 18.2017 k předchozímu zápisu. Já konstatuji, že nikdo nepodal zápisu 18.2017 v lhůtě dané jednacím řádem písemně žádné připomínky. Zápis číslo 18 toho zastupitelstva je tedy schválen.